Po létě přicházejí různé druhy problémů, například s pohybovým aparátem. Lidé rádi pracují na zahradě, ale většinou se to právě odrazí v problémech pohybového aparátu a tam zase bylinky nám mohou velice pomoci. Na prvním místě, jestliže tento problém je, tak musíme tedy zkusit, jestli opravdu se na tom nepodílí borelie, čili zkusit prostě vybrat tinkturku z pupenů topolu. Ale potom samozřejmě bylinky, které nám zlepšují celkově prostě stav toho pohybového aparátu, a to v podobě stopových prvků, které dodáme v podobě borovice, jedle, sekvoje. Dále potom prostředky, které jsou protizánětlivě působící, jako je třezalka, olše, a dále prostředky čistící. Takovým razantně čistícím prostředkem je tinktura zase z pupenu, jasanu, buku, které zároveň očišťují ten pohybový aparát od solí a od kyseliny močové, které velice nepříznivě působí právě na bolestivé stavy a celkově na ten stav pohybového aparátu. Máme další takové prostředky, které nám mohou velice pomoci, a to je například třezalkový olej. Je technologie, kterou maséři hojně využívají, kdy po masáži, anebo vůbec prostě to jeden druhé může provést, naleje na páteř, na prohlubeň v páteři vrstvičku olivového oleje nebo třezálkového olivového oleje a zakraje pergamenem anebo fólií. Za určitou dobu, asi tak čtvrt hodiny, se tento olej je nucen tedy se vstřebat do meziobratlových plotének. Tím, že se vstřebá do meziobratlových plotének, nastává velká úleva. Také další části organismu mohou být po tom létě velice tak nějak oslabený a na prvním místě to mohou být například cévy a srdíčko, a tam zase je nutno tak nějak posílit tuto část, tento aparát, například různými bylinkami v podobě, já nevím, gemoterapeuty kaštanu, jinanu, kotvičníku, celkově prostě pročistit cévy a celkově posílit srdíčko. Koncem léta nastává takové období, kdy přicházejí různé infekční problémy. Tam zase je nutno si uvědomit, že je potřeba pročistit organismus, a to různými typy čajů a dále zase bylinkami, které jsou vyloženě protibakteriální, protivirové, ať už jsou to různé druhy česneku, různé prostě lichořežičnice, ale vynikající je také tinkturka ze semene grepu, která má veliký záběr. Má záběr od virů přes bakterie, plísňové projevy a zároveň na parazitální oblast. Jelikož ten záběr je tak velký, tak je zapracováno to grepové semínko do olivového oleje a tam je tenhle ten prostředek velice účinný například při různých druzích kožních problémů i ekzému, ale i různých prostě kožních problémů, které se po létě prostě na té kůži mohou projevit. A také je antibakteriální například na různé druhy oparů. Počátkem podzimu je nutné využít všeho, co nám ta příroda dává v podobě různých prostě druhů zelenin. A řekla bych, takovým vynikajícím prostředkem jsou šťávy, které jsou dělané ze zeleniny, hlavně z kořenové zeleniny. Tyhle ty šťávy jsou velice čistící a regenerační a z nich je nejrozšířenější šťáva z kořenů mrkve a z červené řepy. Čím jsou důležité, například mrkev nám velice čistí játra jako takový hlavní orgán, který je potřeba pro regeneraci organismu, a červená řepa nám pročišťuje krev a posiluje tedy červené krvinky a celkově prostě tu krvetvorbu.
V minulosti doktor Walker propracoval tuhletu technologii a využíval různých druhů zeleniny právě na regeneraci organismu, dokonce i v takové prevenci nádorových onemocnění. Stojí za to tuhletu problematiku si nastudovat a potom tedy i tyhlety prostředky využívat. Také počátkem toho podzimu se může jaro projevit například v oblasti gynekologické, kdy například po koupání a po pohybu na čerstvém vzduchu mohou nastat různé projevy zánětlivé a další prostě problémy. A tam zase bylinky mohou velice pomoci jednak k regeneraci tohoto ústrojí a jednak tak nějak zlepšení prostě různých druhů plísňových, které se projeví potom v podobě výtoku, které ty bylinky můžeme zase využít. A to z gematerapeutik je nejúčinnější maliník, měsíček. Měsíček, tinktura z pupenu měsíčku je velice účinná například v té oblasti i protinádorové, protože tam na tyhle ty druhy má poměrně ten měsíček velký záběr. Také různé druhy koupelí nám mohou být velice účinné k posíle těla a to je jednak koupel tedy například z ražné slámy nebo z borovicového jehličí. A zase z těch bylinek bych řekla, je nejdůležitější právě ta koupel na očistu lymfy, protože ta lymfa si musíme uvědomit, že je potřeba čistit po celý rok. Přečetla bych takovou odezvu na různé druhy bylinek, které pomáhají právě při očistě cév a při regeneraci cévního aparátu. Ještě jednou děkuji za vaši odpověď a radu. Celou kůru manžel přesně podle toho vybral, po 14 dnech má tlak velice dobrý. Nebo další píší, abych vám v první řadě poděkovala. Jsem nesmírně vděčná za zaslanou bylinou kůru, která mě po letech nemalých každodenních bolestí, které trvaly přes 2 roky, zbavila těchto problémů, bolestí. Všemi způsobovali hemoroidy a lékaři mi stále hrozili operací. Věřím na bylinky a jsem moc ráda, že jsem na internetu našla vaši firmu, protože mi opravdu jako jediná pomohla. Také období podzimu je ve znamení problému s močovými cestami. Ať už tedy problémy s močovým měchýřem, ledvinami, a zase tam si musíme uvědomit, že na prvním místě je nutno pročistit celý tento aparát. Je potřeba ovlivnit tedy i ty bakteriální virové problémy a tam ty bylinky mohou být velice účinné. Zase tam můžeme použít bylinky jako lichořečnici, která opravdu na veškeré problémy močového aparátu je jedničkou. Dále potom z brusinky udělané tinktury a brusinky také v podobě tedy například sušených a dalších podobách, třeba i čajové. No a potom na regeneraci ledvin je velice účinný vřes. Jednou z bylinek, která opravdu v této oblasti je nezastupitelná, je také celík zlatobíl. Ono ten močový aparát je potřeba řádně tedy regenerovat, čistit, protože nám prakticky odvádí škodliviny, které ten organismus prostě mohou zanášet a které mohou vyvolat různé druhy problémů.